Takže já vás vítám u dnešního videjka a dneska, jak už si podle názvu můžete všimnout, tak si vyzkoušíme zahrát Squid Game 3 v Robloxu. Jsem zvědavý, jak to bude, ale bez nějakého jiného okecávání se na to můžeme rovnou vrhnout. Budeme teda konkrétně hrát tady tu Octopus Game, takže jdeme se tam rovnou napojit. OK, takže už jsme tady, aha, dokonce tady je i tematický zvuk. Já už jsem teda tady tohle zkoušel a vím, že tady ta mapa je konkrétně hodně dobrá. OK, takže teďka už stačí jenom 77 vteřin počkat, dokud se nenapojí všechny hráči a nepůjdu sem do té místnosti a můžeme jít zkusit vyhrát naší první hru rovnou. OK, takže chybí nám poslední člověk, aby se napojil a startuje to za 1 vteřinu. Nakonec se to teda nenapojil celý, museli jsme tady tu celou minutu čekat. OK, to prý lobíčko vypadá hodně dobře, je to vlastně hodně dobrý, že to dokáže někdo takhle jedno k jedný skopírovat. A vlastně máte možnost si zahrát tu Squid Game úplně stejnou, jak je v tom seriálu. Můžete mi každopádně dolů do komentářů napsat, jestli už jste Squid Game 3 viděli. Já osobně už jsem ji viděl a myslím si, že to byla hodně dobrá série. OK, a jako první hru budeme hrát teda Red Light, Green Light, což znamená, že z tady té strany se budeme muset dostat tady k té panence. A když bude zelený světlo, tak můžeme jít, ale jakmile se osvítí červený, tak musíme stát. A pokud se pohneme na červeném světlu, tak nás to prostě zabije a jdeme od znovu do čáčku. OK. Myslím si, že tohle bychom mohli dát, tohle třeba mega easy minihra. Ale jakože nějaký týpci už tady umírají. OK. A ono pravděpodobně, když půjdu za někým, tak se můžu i hejbat, takže to je taky celkem dobrý. Ale jakože týpci dost umírají. OK, tak týpek se hejbal, kámo. Když bylo červený a furt to šlo, tak nevím. OK, nějaký týpci už to došli a myslím si, že my to potom hnedka taky dojdem. Pojď, let's go, a jsme na konci, nice. Takže jdeme se rovnou pustit na druhou minihru. OK, takže z nějakých 67 hráčů nás bylo 40, což je celkem dost, že vypadlo skoro 30 lidí na takhle jednoduchý minihře. OK, a jako další minihru budeme muset vyřezávat určitý tvar z toho perníčku, takže si tady prostě vybereme nějaký dveře a ono nám to úplně náhodně zvolí tvar. Takže myslím si, že nejlehčí bude třeba kolečko nebo čtverec, no, takže doufám, že nedostaneme třeba hvězdičku nebo deštník. OK, takže deštník nedostaneme už, nice. Trouhelník taky ne. OK, takže budeme mít pravděpodobně kolečko, OK. Tak jdeme vyřezávat. Doufám, že teda na téhle minihře nevypadnu. Ale neměl bych, protože tady ta minihra je mega easy. OK, nice, let's go, máme to splněný. Nějaký borci to tady ale nedali, což nechápu, protože tohle taky celkem easy minihra. Ale ono, jestli to dělá někdo na mobilu, tak chápu, že to může být pro ně těžký. Hej, kámo, tak tady borec prostě usnul na boku, kámo, můžu ho schodit? Teď jsem ho schodil, lol. Takže máme poslední 3 vteřiny, kdy to hráči můžou splnit a borec to bohužel nedal, no, tak oni ho asi zabijou, GG. Každopádně my jsme tuhle minihru dali a jdeme se pustit na třetí minihru tohohle videa. OK, takže tady z té vyřezávací minihry vypadlo 15 hráčů, což je taky celkem dost. A teďka nás bývá 25 a prize money jsou 42 milionů. OK, takže už budeme milionáři, když tuhle hru dohrajeme. Upřímně si teda nejsem jistý, jestli tady budou takový ty voty, jestli chceme hrát dál nebo ne. Ale tady to je celkem dost špatná minihra, protože tady je to hodně RNG a musíte vždycky zvolit počet hráčů, kolik to vybere a jít do té místnosti. Jakmile vás tam bude méně nebo víc, tak jste prostě vyřazený. A je to na 3 kola teda, takže doufám, že přežijeme všechny 3. OK, takže jsem zvědavý teda, kdy už to dají, ať můžeme do těch místností. Jeden player, takže rychle. OK, tak to jsme nedali moc, ale tak snad. Rychle zavři to. Pojďme zavřít. My to zkusíme takhle. Nice, easy, let's go. Naštěstí jsme teda prvním kolem prošli, takže jsem zvědavý, jestli to takhle easy bude i ty další 2 kola. 2 kola. Je to. 2 kola. Pojď. 2 kola. OK, tak borec se tady rozplác, kámo, před 2 dveřma. Čus. Sorry, kámo. To schodíme. Jo, ale já nemůžu projít, nice, no. Já robíme teleport, no, let's go.
Jakože jakmile to budou takový 3 hráči, tak už to bude takový na prd, no, protože to už je celkem dost. 2 hráči, to se ještě celkem dá. OK, my jsme to dali, takže let's go, nice, to bylo mega easy, borci. Jakože já moc tam rád tady ty minihry, kde prostě musím spolíhat na to, že je to na týmy, nejradši mám minihry, kde můžu hrát sám za sebe. Ale myslím si, že to takhle bude mít asi většina, že má ráda hry, kde může hrát jenom sama za sebe. OK, a přesouváme se do 3. a tím zároveň posledního kola. Myslím si, že teda bychom tohle minihrou mohli projít úplně v klidu. A pokud by vás bavili takovýhle Squid Game videjka z Robloxu, to mi určitě napište dolů do komentářů a já to natočím ještě párkrát. Každopádně chtěl bych vás poprosit, kdo je tady novej, tak jestli byste dali to červené tlačítko odebírat, malou byste mi tím pomohli. OK, a teďka musíme jít po 3, takže borci, pojďte. To dáme společně, pojďte. Nice, let's go. Takže prošli jsme i 3. kolem, kde jsme museli jít ve 3 hráčích a myslím si, že tady hodně lidí vypadne. Třeba tamhle ten, protože nebude mít dostatečný počet hráčů na to, aby prošel dalším kolem. A vypadá to, že, vypadá to, že asi vypadnou 2 hráči, možná i víc. Ok, tak týpek mi prostě nabombil. Ok, a týpci teda asi vypadli. Tak týpek ho dobře dal, kámo, no. OK, a v téhle minihře nás teda vypadlo 13, takže nás zbývá posledních 12 hráčů, to už je celkem velká šance na to vyhrát. A upřímně si myslím, že teďka tam borci dají takovýto přeskakování přes stoleno. OK, tak ne, budeme se muset asi bránit přes noc. OK, a já teda nemám jak se bránit, takže budu muset jenom utíkat. Což teda není moc dobrý. Doufám, že teda přežijeme tuhle minihru. No, tak to úplně nevím, dobrý, zdráme. Ale jakože tohle bude hodně těžký pro nás přežít, protože my nemáme jak se bránit. Takže budeme muset prostě pořád utíkat. A nejde mi ani skákat, takže o to těžší máme. A ten borec mě furt nahání, to není moc dobrý teda. Ale ty hápka se nám pomaličku regenerují, jak se můžete všimnout. Ale myslím si, že to bude daleko easy tohle. A myslím si, že to bude easy už přežít, že to dáme. Zkusíme se tady schovat do rohu a nemáš šanci mě zabít. Ok, nějaký borec mě nahání, koncové 2. Ale máme posledních 7 vteřin a pak jsme prošli a myslím si, že nedokázali zabít vůbec nikoho. Jo, tak tady jedno týpka zabili. Ok, a teďka na poslední chvíli, ne, tak ne, nikoho nezabili. Ok, samozřejmě budeme teda hrát dál, protože nejsme ani srabové a ono to je vyrovnaný, kámo, ne. OK, ale bude se hrát dál a teďka se budou hrát teda nože a klíče, OK. A v téhle minihře teda nikdo nevypad, což je celkem hustý a nechápu, proč když tady týpek leží na zemi, ale OK. OK, a tady v té minihře teda vypad jeden týpek, což je tady ten, co tady leží na zemi, takže jenom odpočívá, nebojte, není mrtvý. A my se teda jdeme pustit na minihru klíče a nože. Rozdělí se to na 2 týmy, takže si tady vylosujeme kuličku. A buď budeme tým, který zabíjí ostatní, a když někoho zabijeme, tak postoupíme dál, anebo budeme tým, který musí zdrhat. OK, a jsme teda tým, pokud se nebýlem, který musí zdrhat, což není úplně moc dobrý. Já bych teda osobně radši byl tým, který musí někoho zabít, protože mi to přijde, že to je lepší. OK, tak budeme prostě zabil, ani nevím proč, kámo. OK, každopádně náš úkol je teda přežít, takže budeme se snažit přežít tohle kolo a jít od nich co nejdál. Ok, máme teda 3 minuty na to, aby jsme přežili a buď budeme prostě zdrhat, anebo se schováme na nějaký místnosti. Já bych to viděl teda asi na to, že se zkusíme schovat do nějaký místnosti. Ok, tak to tady otevřeme a teďka tady budeme prostě kempit a zkusíme teda být tam tady v té místnosti, protože si myslím, že oni nemůžou do té místnosti. Takže teoreticky, když se nebudeme hýbat a prostě budeme tady jenom takhle kempit, tak nemají šanci vůbec nic udělat. No, takže jsme asi mrtví, protože borec prostě mohl otevřít naše dveře, tak nic. Ale máme teda minutu a 5 vteřin. Vůbec jsem teda nečekal, že borci můžou otevřít naše dveře. A jsme asi mrtví, to nedáme. Sakra. No nic, tak já bych teda to viděl na to, že ještě zkusíme dát teda jednu hru a tentokrát už doufám, že se nám to povede. OK, takže jsme tady v druhé hře. Tentokrát se teda napojili konečně všichni hráči a já doufám, že tuhle hru se nám podaří na videjko vyhrát. Já doufám teda, že budeme mít větší štěstí konečně na to, že budeme pak mít nože a nebudeme zdrhat, protože to zdrhání je fakt na prd. Ok, takže celkově nás tady 72 a šance na to vyhrát tuhle hru je asi 1,3%, takže myslím si, že my to určitě dáme. Ok, a opět začínáme jako první hrou Red Light, Green Light, takže tohle bychom měli dát úplně easy. Ok, tak kámo barec ani nepohnul, jeho to prostě vyřadilo. Takže to vypadá teda, že tady tu minihru bychom mohli dokončit jako druhý, což je celkem dobrý. Ale možná by se mohli být první i.
Jo, teďka jsme ve vedení, takže to možná vyhráme. Yes, a doběhnuli jsme sem jako první, což je celkem nice. Ale teďka už bohužel musíme počkat jenom než týpci to všichni doběhnou. Okay, tak Borka se prostě hejbe, kámo, a jí to nezabije, tak já to nechápu, kámo. Jo, dobrý, tak odstřelí to, OK. OK, a tamhle poslední borec a doběhli to skoro všichni. Jo, jenom skoro. A má trošku nechápu, proč ty borci prostě jdou zpátky a riskou, že to nedají. Máme teda posledních 22 vteřin, takže bylo by možná dobrý, kdyby borci doběhli do konce a nezdržovali to zbytečně. OK, takže z první minihry bylo eliminováno přesně polovina hráčů, 36. Což jsem nečekal, že bude eliminováno tolik hráčů, jakože na tak jednoduchý minihře je to celkem insane, že vypadne tolik lidí. Ale mně to je jedno a my jsme mezi těma 36 hráčema, kteří přežili. A za každého hráče, co umře, tak dostaneme milion, OK. OK, jako další minihru tady máme teda opět vyřezávání z medu. OK, jako další minihru tady máme teda opět vyřezávání ze sušenky. A doufám, že dostaneme zase kolečko, protože kolečko je třeba mega jednoduchý. Ale to trošku feelu, že kolečko bude tady, takže zkusíme jít sem, asi na tam nebude třeba 8úhelník, nebo co to je. OK, tak se teda dozvíme, co budeme mít. A máme hvězdičku, GG. Ale hvězdička je ještě celkem easy, takže jdeme ji vyřezat. Tady to teda není moc o rychlosti, ale spíš o preciznosti. A je na to i dostatečně dlouhá doba, takže to je mega easy, kámo. Okay, takže opět se nám podařilo vyřezat naší sušenku. Tak už zase jenom půl minuty počkáme, než to všichni dodělají, anebo umřou. Kámo, borec tady prostě vyřezává sušenku ve vzduchu, kámo, co to je. Ale jakože nějaký hráči umřeli, myslím si, že to bude tak 5 hráčů, třeba nebo něco takového. OK, a vypadlo teda dalších 7 hráčů, takže nás zbývá už jen 29. A teďka, když vyhráme, dostaneme odměnu 4,3 milionů, takže myslím si, že to jsou dost velké peníze. Tady v té hře to je teda jedno, protože je to ve hře, takže je to škoda. Ale kdyby to bylo v reálu, tak je to něco jiného. OK, takže teďka teda máme zabíjet zase ostatní hráče a já doufám, že dostaneme nůž, ale myslím si, že jsme zase nic nedostali. Ale myslím si, že když budeme zase schovaný tady, tak to bude úplně jednoduchý a do nás nepůjde teda krom tady toho borce. OK, takže trošku zdrhneme. To vypadalo, jako kdyby nás chtěl týpek, kámo, tak zabít, že ani nevím jak. Nevím teda, jestli jde poznat, kdo má a kdo nemá zbraň, ale myslím si, že to nějak poznat nejde. Každopádně mě zajímá, jestli byste tuhle možnost přijmuli v reálném životě, takže mi napište dolů do komentářů, kdyby vám dal někdo možnost hrát o tolik peněz, ale bylo by to v českých, ale riskovali byste prostě život, takže když to nevyhrajete, tak umřete. Tak jestli byste to přijmuli, já bych to teda asi jako možná neudělal, protože já bych nechtěl umřít tak, jak umírají oni. A hlavně tam některé minihry jsou dost RNG, třeba tady ty, když se proti vám spěknou, prostě nic neuděláte. OK, a bylo teda vyřazených dalších 5 hráčů, takže teďka už nás zbývá jenom 24. Ale myslím si, že to je o něco víc než v minulém kole. OK, a jdeme teda zase na nože a přeživší. Já teda doufám, že už konečně dostaneme nože. Takže jdeme si to vytáhnout a prosím, kámo, červená, červená. Ne, zase modrá, kámo. A tak vyzkoušíme nějakou taktiku. Zkusíme si to s borcem swapnout. Aha, snad to přijme. Swapneme si to úplně s každým tady. Ale upřímně si nemyslím, že to někdo, kámo, přijme. Teďka už radši teda budu dávat bacha, protože jsem zjistil, že teda můžou otvírat ty dveře v minulém kole a na to jsem umřel. Takže i tak se zkusíme jakože někam zašít a radši budeme koukat té hry, aby jsme viděli, jestli nás někdo přepadává nebo ne. Zkusíme jít teda co nejdál a najít nějaký dveře, kam se schováme. Možná tady ty budou ideální. A borec mě prostě viděl, kam WTF, takže prostě budeme teďka zdrhat a zkusíme mu zdrhnout, ale myslím si, že mu asi nezdrhneme. Takže borec nás prostě nechal. OK, a teďka už nás nikdo neviděl zalíst teda, takže teďka už si myslím, že to přežijeme. A abych vám vysvětlil tuhle hru, tak ten, kdo je v modrém týmu, tak musí utíkat před těma hráčema v červeném týmu. Protože ty hráči v červeném týmu mají nůž a když někoho zabijou, tak vlastně projdou do dalšího kola. Takže jim stačí zabít jednoho hráče a projít do dalšího kola. A ty modří, tak ten, kdo chce, aby prošel do dalšího kola, tak musí přežít prostě. A zkrátka ten z červeného týmu, kdo nikoho nezabije, tak prostě neprojde. Okay, máme tady teda poslední minutu a 20 vteřin a zbývá nás posledních 15 dohromady. Modrých je teda o 4 lidi míň, takže je jasně vidět, že červený prostě dominou tady v té minihře. A kámo, tady týpek zabil přímo před 2 dveřma někoho, takže já doufám, že nepojede do těch dveří a jde. A borec má zbraň, tak to nevím, co budu dělat. Ne, jsem ne. Já nevím, jestli jde za mnou. Jde, no. Ale on má zbraň, kámo, tak já nevím. Teďka už musíme teda jenom 40 vteřin utíkat a úplně nevím, jestli to zvládneme teda, ale myslím si, že to asi nedáme. Jako jdou za náma asi 3 ty týpce, takže já úplně nevím.
Tak to nevím, no. Ale jakože máme na to 25 vteřin a už asi 20 vteřin utíkáme, takže podle mě to dáme. Když najdeme nějaký dveře, tak bychom možná mohli se schovat. Ale vypadá to, že borci půjdou jenom po nás, no, takže. A už utíkáme ve dvou dokonce. Já tady je slepán, tak zabijte ho tam borce, já uteču. Dobrý, žijem. Kámo, na poslední vteřinu, kdyby bylo třeba ještě 5 vteřin, tak nevím, jestli bychom to dali. Ale dobrý, naštěstí jsme prošli a zdrhali jsme asi minutu, což je celkem dlouhá doba na to zdrhat. Kámo, já borce, nechte mi bejt. Takže přežili jsme asi jednu z nejtěžších miniher, protože bylo eliminováno 16 hráčů, takže nás zbývá posledních 8, takže dost velká šance na to vyhrát. A teďka máme teda most, kde na každé straně máme sklo a jenom jedno z toho je správný, takže to není úplně moc dobrý. Já doufám, že půjde někdo první, kámo, protože já úplně nechci jít. To radši asi neskočím, než kdybych měl umřít. Ok, zatím nikdo teda nejde, je to teda vždycky pade na pade, takže prostě buď se trefíte nebo ne. Musíme teda někoho takzvaně nabádat, aby prostě někdo šel. Já teda doufám, že ty borci nás nemůžou zastřelit, ale podle mě můžou až jenom jakoby, když skončí time a my tam nedojdem. Ok, takže borec skočil a tím nám odhalil první sklo, takže nice. Doufám, že teda nám odhalí úplně všechny. Vypadá to, že teda další týpek se bude rozhodovat, jestli skočí. Ok, a skočil a nedal to, no. Takže teďka už jsme na druhém políčku ze 7. A ještě nás zbývá teda 5 skill, máme na to už jenom 2 minuty a 9 vteřin, takže já doufám, že to dáme. Jak jsem o tom mluvil, tak tady to je zrovna jedna z těch miniher, který prostě nechcete potkat, protože tady to je prostě hrozně o štěstí. Ok, takže to je borec, kam on skočil a odhalil nám tím další políčko. Kam já umřu na to, že nedoskočím na to sklo, kam, no to si ze mě děláte. Takže já se nevzdávám a v tomhle videjku bych chtěl fakt tu jednu hru aspoň vyhrát, takže jdeme ještě aspoň jednu hru zkusit. Takže jsme teda zároveň, takže jsme teda ve třetí a zároveň poslední hře dnešního videjka. A já už dám všechno do toho, abych konečně tuhle hru vyhrál. Ale red light, green light, tím prostě musím projít, to nejde nic jiného. Takže zase jsme ve vedení teda. Takže doufám, že to zase dojdeme jako první. Ok, zatím vypadli tak 2 hráči a my pořád ne, takže to je důležitý. Ok, ale teďka jich vypadává hodně, kámo. Jak eliminate? Čeká, se nehnul. Já jsem se nehnul, kámo. Ok, a přesouváme se teda do třetí a zároveň poslední hry dneška. A já doufám, že konečně se nám podaří tuhle hru vyhrát. Protože to není zase tak úplně jednoduchý. A schválně si můžete tuhle hru taky zkusit. Jmenuje se to teda Octopus Game Keys and Knives. A schválně mi pak po této videjku napište, jestli jste vyhráli anebo ne. Ok, takže je nás teda 63, což není úplně moc hráčů. A pokud se nemýlím, tak jako první hru to vybralo, že budeme právě vyřezávat z té sušenky. Ano, je tomu tak. A já bych teda na videjko zkusil vyřezat ten deštník a myslím si, že ten vždycky byl tady, takže půjdeme sem a třeba budeme mít deštník. Nevím teda, jestli to je random, anebo prostě to je daný, kde co bude. Ok, takže to je asi random, protože tady minulé nebylo kolečko, ale yes, podařilo se nám získat deštník, let's go. Takže na videjku vám ukážu, jak vyřežu deštník snad. Ok, takže ten deštník je teda mnohem těžší vyřezat jak ty ostatní. Takže se vůbec nedivím, že to třeba někdo nedal. Ale já jsem pocket, takže já vím, že já to dám. Ok, nice, a vyřezali jsme si myslím, že nejtěžší tvar a to je deštník, takže jdeme se rovnou přesunout na. Ok, takže jsme vyřezali nejtěžší tvar a to je deštník, se myslím, takže jdeme se rovnou přesunout na další minihru a tím bude red light, green light. Takže jak už jsem říkal, teda máme tady red light, green light a doufám, že tentokrát to dáme zase. Ok, vzali jsme dokonce do ruky kámen, takže já bych ho zkusil jen tak po někom hodit. A bum. Asi mu to tady nic neudělalo, ale je to teda asi teda waste, kámo, ty kameny. Ok, a myslím si, že. Ne. Jo, pojď. Jo, teďka už jsme to doběhli, takže nice, let's go. Takže nice, teďka už jenom počkáme 50 vteřin, než to doběhnou všichni. Doufám, že teda to doběhne co nejvíc lidí, ať to máme trošku víc těžký v dalších minihrách. A na další minihře se vidíme zase na klíče a na nože, takže jdeme na další minihru. Ok, a jako další minihra bude teda zase, že budeme muset buď zdrhat, anebo je zabít ostatním nožem, takže já doufám, že tentokrát už budeme mít konečně nůž.
Každopádně jsem slyšel, že ten, kdo... Ne, vole, kámo, já to vždycky nějak poseru, bro, já něco chci říct, kámo. A prostě to řeknu úplně jinak, kámo. Jo, vole. Každopádně dej tam, střihni to tam až jakoby... Až si budu vybírat tu količku, jo? Aha, kámo, oni nejsou ty nože. Dobrý, tak dej kámo pryč to, co jsem předtím říkal s těma nožema. Já kámo jsem fakt mimo nikdy. OK, a jako další minihru tady máme teda, že musíme zase přežít v noci, takže opět nemáme zbraň. Já teda nevím, jestli ji dostaneme random, nebo jestli si ji musíme někde vzít. A borec tady nahání k nám týpky s gunou, takže radši utečeme někam jinam. Každopádně je vědecky dokázáno, že pokud koukáš na tohle video a uvidíš mě vyhrát, tak musíš dát odběr. A je vědecky dokázáno že i když nevyhraju, kámo, tak musíš dát odběr, takže tvojí povinností je dát odběr, jinak neuvidíš zbytek videa. No, každopádně si dělám srandu, zbytek videa určitě uvidíš, ale kámo, ty, který zrovna koukáš tohle video, ty, tak kámo, dej odběr prosím tě, protože se snažíme dát 100k a snad to někdy dáme, takže já doufám, že mi pomůžeš a díky moc. OK, a noc jsme teda přežili úplně jednoduše, kámo, nikdo nám neubral, nikdo nás nezaútočil a zabili teda jenom 4 hráči, což je celkem málo, jakože když ostatní mají zbraně a ostatní ne, takže si myslím, že mohlo vypadnout daleko víc hráčů. OK, a máme tady teda opět minihru klíče a nože, takže já doufám, že tentokrát, kámo, už se nám podaří, kámo, získat konečně ten nůž. Yes, kámo! Hej, borec si to s náma vyměnil. Nice! Let's go, kámo, týpek si to s náma vyměnil, takže budeme mít nůž. Nice, kámo, díky moc, kámo, nice. OK, takže naším úkolem je teda zabít nějakého borce a tím postoupíme dál. A celkem fail by byl, kdyby se nám nepodařilo nikoho zabít, ale se na to dáme. Tady už slyším, že někoho zabíjejí, takže zkusíme mu ho vyžrat. Pojďme, kámo, ty mi neutečeš. Pojď. Nice, let's go! Save teda dalšího kola, ale to nám nic nebrání v tom zabíjet další. Pojď sem, kámo, neutíkej. Vlastně bych mohl jakoby dalšímu killerovi tím zajistit, že nemůže zabít někoho a sebrat mu tu možnost. Takže to nemá už cenu a jdeme se někam schovat. OK, takže teďka už jenom minutu a čtvrt počkáme a uvidíme se rovnou v dalším kole. Jsem teda rád, že se nám podařilo konečně si zahrát za toho borce, co někoho musí zabít. A zbývá nás posledních 11, zabili jsme teda v celkovém počtu 17 hráčů, takže nice. To je si myslím hodně dobrý výsledek. A teďka si myslím, že budeme skákat přes to švihadlo, takže to bude celkem taky těžký. Ale já jsem pocket, takže já to určitě dám. A je tomu tak, budeme skákat teda přes švihadlo. A myslím si, že tady vás může i někdo schodit, takže jakmile přejdu na druhý konec, tak budu někoho schazovat. Myslím si, že to je nejlepší taktika. OK, jsme tady jako první a málem nás to schodilo. A já tady si takhle stoupnu a budu je schazovat. Nejlepší by teda bylo, kdyby... škoda. Nepodařilo se nám to, nevadí. Nejlepší by teda bylo, kdyby to už nikdo neprošel krom nás. Ale budeme teda se snažit tady schazovat ty borce. OK, takže jsme to prošli jenom ve 4, což je taky celkem málo. Já si nejsem jistý, jestli tady v odsadě můžeme schodit, ale podle mě ne. OK, takže jak jsem říkal, tak teda 7 hráčů bylo eliminováno a prošli jsme to jenom ve 4, takže máme teďka velkou šanci to vyhrát. OK, a teďka máme teda být tady s touhle bílou čárou a jakmile z ní vystoupíme, tak bychom měli takzvaně umřít, takže doufám, že se proti mě třeba nespiknou. Startujeme za 1 vteřinu a myslím si, že to je finální minihra, prostě se tady máme pozabíjet. Takže borec prostě vystoupil z té line, nevím proč to dělal. Okay, borec nějaký bugle, takže zkusíme tady to ataknout. Pojď. Dělej. Musej. Ne, kámo, on mě vystrčil, ne. Jakože pár doufám, že se vám tohle videjko líbilo, bohužel se mi nepodařilo vyhrát, ale byli jsme aspoň druhý a tím jsme si ukázali všechny minihry, co v tom jsou a o to mi hlavně šlo. Já děkuji, že jste se na tohle videjko koukali, kdo je tady novej, tak dejte odběr, bude vycházet víc videí z Robloxu, mějte se a ahoj.